lo tirado. So. Už je mě. Já je pode mnou. To je zajímavý hráč. OK. Co dělá? Píča, kámo. A viděl jsem to. O, oh, prýfa... Za 30, to bylo za 30, přímo jemu do tlamy, za 30. Okay. Přímo mu do tlamy? Jo, to je pejča, to je extra. Kurva, má papričku. O, oh, prosím, ať mu skončí, na to bude pain fight, jak kokot. Nejenom se naspeedovaný, no. Já mu dám prostě za 37, no. Já si myslím, že je nejvíc nahoře. Itálie? Asi jo. Nebo kam vole, Rakousko, já nevím kola. Já nevím, Rakousko, Itálie. Kam může mi to stavit do piče? Jako jestli dostanu plnou charge, vole, tak jsem v piči, no. Ty kámo, to je zase playstyle, mně dochází matro do piči. Můžeš prosím pušovat. Ne! Mně to nejde resetnout, ale... A třetí typek, no, GG. Samozřejmě, že replay se mě do piči. Ty kryso pojebaná. Nemůžu kdo zahadávat. Ne, nemůžu, kámo. Protože mě to přestává bavit do piči. Pedro vás vole, kokot. Ty to hraje pouze svoji oblíbenou. Co má? To kde vzal zlatou do píče? To není moje. Tak je jít neskrz teď, to asi jedno. Ježiš, to vážně zdrhnulo, až je popnul ten big, já to půjdu si takový ne. Co jako dělá do piče? Co jako jen tak dělá baseku, nebo... Jako co je za borce, že mě střílí takovou na 200 metrů. A třetí samozřejmě. Kámo, vychiluj to. IPčko, vychiluj to, vychiluj to. Kam to jak rychle nabíjí ta čářka. Jak chceš extrémně cringe, ale? Dej mu. Dej mu dej. Kam to co je za playstyle, ty kokot? Dobrý. Že hraješ Grandish Face It, tak na CSku 5000 hodin, level 10, a teďka chytneš do týmu Tinku.
Ona hraje vždycky s dokem, takže jakože to jsou tak vynulé. Kamo, dej mi pokoj. Ona dostává strašný carry. To je co jako ty vortegu ode mě dostáváš. To nevím, no úplně. To nevím. Mrejme, ode mě dostáváš, vole. Kamo, opáš se zdrhnou ty kokote. Mě tomhle typku jenerál za 40 čátko, možná už je over ten fight. A pozor, 59. Jak se jmenuje ten agent? Tak free s tou zlatou čárčkou. Jo, je to free? Co tady vymýšlí do piči? 80. 30, neva? Ne, on si dal ten krystal. To bude cancer. Jsem nějaký borec, má to YouTube a má tam pomalu půl milionu z odběratelů. Že co? Nějaký bo... Lidi jsem... Vy ale tak kup si krysu, vy... Kamu ale... Ne. Nevím, já jsem si jednou furt na TS-ku, vole. To bylo jako dobré, ale. Ticho, mamute. Takže to šmet. Já bych to neříkal. Aaaa, pizda. Kamo, můžu přestat konzistentně hrát, jen na verba. Gabriela Skups prostě. To co má za jméno, ne? Kamo, ten Martě už tam je, no v tom SUBA ho už tý kokot. Tak týden skoro, ne? Už tam je? Ona má SUBA svůj house. Jo, yeah, to house, no prostě jako, nevím co to je. No, je tak jen fucking shit od kámo, jedna ve dva nedává, tak aby se totálně slabý nuly. Budu muset, ne? Ok, let's go. Violeta, myslíš, že ho vyhrál, že to vyhrál nebo ne? Se určitě ho vyhraješ, kámo, já ti věřím. Věříš mi? Jako tady pek jedna ve jedna campy v dřevěný bejce, no? Ty to dáš, tenhle win je tvůj prostě, 13 kilo win, to prostě nejde, vole. Nejde prohrát, já říkáš. To se to nepojede vlak boosta. Víš, co se mě říká, že dokážu nemožná. No, dokážu. Ne, ty piča, vole, prodraju! Kámo, já mu dám 30, do ksichtu jsem mu dal. Řebe, ty to pak luznaš, kámo. Já jsem mu dal 30 do ksichtu. Bacha do píči. On se healuje, ticho. Neva, 30, neva, nabijeme zbraně. Ty píšo, kam sprayuj mě. Ještě boring kokot. Můžou už trefit. To bych mohal. Kolik má bounce padu? Kámo. To je za fight, ne? Nevím, no, docela záživnej, no. Kámo, mě fakt klepne. Ty vole, co měl za loot? Pičo. Co měl za broku? Nevím, co měl za broku, ale GGS. Moc se nemáš tu u sebe?